a naše hlavní role byla pomáhat a servisovat chatu ohledně nebezpečí nástražních výbušných systémů. Likvidovat tyhle ty nástražní systémy bezpečným způsobem, tak aby nahrazili jednotku. Je to hledání místa výbuchu, sbírání stop na místě výbuchu a povýbuchových zbytků a snažit se určit, s jakým způsobem došlo k iniciaci a jakou taktiku nepřítel použil, tak aby se mohli upravit taktiku jednotky.